Studenti střední a vyšší odborné školy v Letči nad Sázavou během let výuky absolvují nejen teorii nezbytnou pro budoucí povolání, ale získávají i velmi potřebnou praxi, a to například ve školních dílnách, kde se pod vedením zkušených mistrů naučí mimo jiné svářet plasty, gravírovat nebo svařovat kovy. V současné době se nacházíme v nově zrekonstruované dílně, kde jsme se vlastně přesunuli svářecí školu, kterou jsme měli mimo areálu dílen, a tím pádem vlastně jsme zefektivnili i výuku. Máme tady 6 boxů, 6 kluků může svařovat a další vlastně žáci tak jsou na jiných pracovištích. Modernizace svářeckých dílen, která školu vyšla téměř na 1 000 000 korun, přispěla ke zlepšení podmínek pro žáky i pro intenzivnější styl výuky. Rekonstrukce trvala zhruba asi 0,5 roku. Boxy byly osazeny novou vzduchotechnikou a vlastně zároveň je to rekuperace, takže ten vzduch, který se odsává, sem proudí čerstvý. Je to určitě lepší než ty minulý, než ty starý dílny, to odsávání, celý prostředí tady. Je to pěkný, no. Vyučení či maturita v technickém oboru je v České republice do dalších let zárukou dobrého uplatnění. Škola v Letči má u společností v regionu kvalitní renomé a absolventi nacházejí velmi rychle práci. Strojírenství má v České republice obrovskou perspektivu, budoucnost a stále jsme na špici ve světě, takže samozřejmě strojírenství jako takové má obrovské uplatnění a obrovský potenciál do budoucna. Kluky učíme svářet obalenou elektrodou v ochranné atmosféře a metodou TIC. Sváření v ochranné atmosféře CO2, tak je to celkem progresivní svařování, využívá se většiny firem a je to na sváření konstrukcí a metoda TIC, tak ta se využívá pro sváření nerezí. Baví mě to. Když vám to jde, tak to baví každého. Až dostuduju, tak chci udělat státnice na svařování, chci dělat mistra na svařovnu. Žáci z oboru strojírenství, kteří po skončení studia získávají zdarma svářecký průkaz, reprezentují svou odbornou školu z Letče po celé zemi. Například se každoročně a úspěšně zúčastňují mezinárodní soutěže ve svařování ve Frýdku Místku a také celostátní soutěže Zlaté ručičky. Připravujeme žáky i na různé soutěže, kde teda jsme byli velmi úspěšní, co se týká o Zlatý pohár Linde. Kluci získávali i první místa. Získají vlastně základ pro to svařování, ale stát se dobrým svářečem, tak si myslím, že trvá několik let.